kartáček. Nejdříve si ho umyjete vodou, pak si ho tady postavíte na něco, vezmete si pastu, si ji otevřete, pak to vytlačíte a pak omylem mi to spadlo, pak si to namočíte zase a pak si vezmete kartáček a čistíte si zuby aspoň 2 minuty. Takhle. Jo, i takhle. Pak, jak máte tu pastu v puse, ji vyplivnete. Tak, si umyjete kartáček a pak tu pastu, pak pustíte vodu a málo a pak vezmete do ruky vodu a tak ji postříkáte. A to je všechno. A takhle se myjí zuby.